Čau lidi, já vás dneska vítám, moje jméno je Kingo, dneska to bude Free Fire, jsem trošku nachcípanej a to možná slyšíte na mém hlase, no nic, ale teďko dneska a asi každý den bude vydávat video. Občas jo, hele, já nevím. Ale máme tu Free Fire. A taky nějak extra moc nehraju, to se mi taky moc seká, takže tak, no. Join the battle. Chill the Ferrari. A je. Čekejte lidi, já to dostanu. Davaj, to chci jako. Ale to je 5, včera jsem dostal taky 5, tak jako. To je v pohodě. O 10 hodin později. Takže mám na nic tu Wi-Fi, no. Můžeš běžet trošku rychlejš? Ne? Ano. To je jedno. Počkej, event. Takže takhle, ten jsem nevybíral ani včera. Jsem nevybíral včera ani mimo kameru, takže tak, no. Takže tak. Co je? OK. OK. Počkej, zkusíme to. Ono se mi dělá se zaseknout. To je jedno. Dneska to bude víc. OK. Takže dneska si ještě zahrajem Brawl Stars ještě dneska. Jestli to dám low level nebo trénink. Mám hod. To je těžký hod, já jako hod pálivý. What the fuck? To právě pálivý u toho bylo, no hod. What the fuck? Co to je? Jo, to jsou tyhle klauni. To možná bude bugovat. OK, tak to nemá šanci, absolutně. Co? What the fuck? No co je, hej? Kámo, what the fuck? To jak mě zabil? Ty vole, mi se nějak nedaří. No. Lidi, já vám to pro vás skipnu. Tak počkejte, uvidíme se v lobby. Ne, tak lidi, on se odpojil. Teď nevím, ale co mám dělat, já jsem vyhrál. On se odpojil. Já jsem už chcípnul.
No nic, jak jsem nějak záhadně vyhrál. Nevím. Musíme zároveň přicházet 80krát. Tak. Jdeme do BR a VL, ST a RS. Nebo nejdřív jdeme do Bravlnu. Když si koukám, jenom otevřeme si 10 star dropů a pojďme do toho Bravl Stars. Tohle je fake, jo, když takhle. Tu už mám. Dobřeme si 10. Včera mi padla legendárka, ale v tomhle. Choda, ale padne mi 500 těch kreditů. 500. Dělej. Yes. Zase rare. To připadá Mythic. Co? Epic. Jedna legendárka a jedna mytika, no ty krása. To je hustý, no. To je hodně hustý, no. Hustý. Jdeme do Real Brawl Stars. A do Maleko. Mušados. Nebo dívejte lidi, udělám takovejhle největší střih na světě, jo? Takže lidi, už jsem tu. Nebo největší střih na světě, jo? Jestli jste si všimli. Ne, byl to normální střih. Já si půjdu do shopu. Párek hraje. To bylo zražený. Ne, nebylo. Bylo za včerejšku. Mám 29. Je to všechno drahý. To nemám. Jako 12. Uka lidi. Borec hraje. A zase kámoš. Kaš. Jakub 12. Tam. Se někdo platne, no. Ne, chtěl si tam platnit. Něco já to líbu. A koukneme se na questy. Yes, Night Gunner. Poto. No nic. Čekej, co to je? Abych si chtěl koupit Gemila. By určitě zabili. Tak, jdeme se vrhnout, jestli se mi to bude bugovat, tak já nevím jak. Já to netuším, já to vyhodím v oknáři, nebo já fakt netuším. Stačí stát na místě, jsem slyšel. Já budu pořád stát na místě, nebo já nevím, jako.
Colt, máš šance. Máš šance, vtipně. Yes. To jsem naskákal teda fakt zbytečně. Já bych ho měl zabít, ale. Yes. To je nějaký sas trošku víc, no. No, ty filmy strašně dementní, hej. Sypni! Rage, nebo já nevím. Nebudu dávat play again. Epic! Ne. Okay. Já si budu dát solík. Sola si budu dát. Bumba zatě patěl. Kyle. No vole, ten čak je úplně dement. Já říkám nic, no vole. Jak chcípnu na dementýho čaka. Ale kdyby se mi to nesekalo, tak bych to mohl vyhrát. Vlastně mi to sekek. More! Piči! Ono se to pohuje, prostě. To je kdyby, nevím. Paguje se mi to trošku, no, chci pěder, rabarly. Jaký to je, viď, ty nube. Zaprdele. Ty jsi nub. No, já ještě větší, no, dobrý. Karma, velká, no. Já tady budu ničit to smodit, ne? Dokud mě někdo je přijde zabít. No, ideální. Nejlepší. Skakej. Prosím. Výhra. Kamo. Ona mi prostě uteče. Ona jsem dodnes. Yes. No teď vítám prostě. Kámo, já budu stát na místě, nebo já nevím, co budu, mumie. Už kamenělina, nebo já nevím. Kamenělina Edgara. Už se mi to přestalo jako třeba bagovat.
Bych chtěla, aby se mi to přestalo sekat. No kámo, já stejně chci. Kamo, tak ale... Ano! Čekejte lidi. To dlouho nekomentoval. The fuck, ale se to buguje. To není hezký. Kamo, to budu rangeovat, hej. To je nejvíc. Kamo, můžu někoho zabít? Kamo, zbrám tady. Kamo, prostě já jdu pryč. A ono mi to tam zůstane. Prdo. Nemám nervy, hej. Nemám. Nevím to. Jestli tam přijde ta Amber a zapálí to, tak já to. Přišli tam kámo, oni jsou tam sedmičkou. Kumíráš, ne? No, kámo. Nemá smysl, já tam nic nedělám, ale... O, 0 kg, dvakrát jsem chcípl, ale... Nejlepší. Rare, vole! Rare! Já nevím, co si zahrajem. Já nevím. Fuck, nevím. Ten byl guys, ne, to se mi seká jak... Roblox by se mi měl sekat. 22-minutový video a 22-minutový video. Počkejte, to.
No nic, no. Ještě 2 minutky a ukončím video, protože jestli se mi tohle bude sekat, kámo. Tak já nevím. Protože já nevím, jestli mi to dělá schválně. Kurva. Ahoj, jmenuji se Eliška, je mi 20, jsem z Prahy, teď studuju vysokou školu obor fotka a ve volném čase se věnuju fitku a pracuji ve fitku, takže takový. A tu dělá doprava obor fotka, co nejradši fotí? Lidi asi a akty hodně. Zaujalo mě to, vezmu si číslo, ale dáme ne. Ahoj, jmenuji se Aneta, jsem 22 let a jako asi každá tady ráda cvičím, peču, věnuji se grafickému designu jako koníček a studuju sportovní výživě. Kamo, burče, mě to pálí kilák, kdy mám tohle lítací kolo. A baguje se mi to jak něco. Takže řekne, že zpívá, musí počítat s tím, že budeme chytat zpívat. Já teda nejsem odborník, ale ona má vyhrocení to obočí docela. Ať zaspívá 2 slova, ať zaspívá. Okay. Zpěv, super. What the fuck, what's that? Děkuji. Od koho? Tak to necháme být, jo? Tak to. Takže ahoj, já jsem Sára, je mi 20 let, narodila jsem se v Dallasu, ale od svých 4 let žiju v Česku. Já mám rád. Jak má ráda steak? Jo, jak má ráda steak? Já nevím, jestli můžu říct, ale já steak je vlastnej. Ale mě to vadí. Taky nevaď. Řekni, že to je protože stejky. Počkej, já chci slyšet i angličtinu. So hi, my name is Sarah. I am 20 years old and I live abroad. And my job is as a barist. Co třeba ve 4 letech, co jsem přepisovala. Říkám, říkej svoje za sebe. Dobře, ano. Hej! Pokémoni. Nemáš tohle, ty nubko? Hehe. Nubky. To je nubky. Hej. Vítej. Jsem dobrý. Jsem docela špatný. Neříkám nic. Trošku jsme přetáhli, ale lidi, tak já to dotáhnu sem. A lidi, tak už bych to asi ukončil. Nebo já nevím, hele. Čekejte, chcete, abych tohle přelítl? Tak jo, tak pojďte. Tak lidi, tak já to tady ukončím. Takže čus. Hej, čus.